¿Se dan o? Dani. Yo. No sé. No sé. Yo. No sé. ¿Eh? No sé. No sé. Ne. Takže jenom střídat volný pohyb a i tam, kde to nečeká, schůzí u nohy a klidně pít o pozornost, čili si dáme do ruky a mlsek. Sili, noze. Ne, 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 noze, pojď, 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 pojď. Sida. Ale to ti je po vrstevnici blbě. Noze, tak, na, tady jsou. Tady jsou, pojď. Sedni. Dobře. Dobře. Sedni. Jo. Tyri. Noze. Ne. Tyri ano. Ne, noze. Po měsíci. Ne, Siri. Ten pes tahal jak bejk, takže. Ne, Sirda. Noze. Pes tahal jak bejk, takže. Po měsíci. Ne, Siri, ke mně. Tyri ano. Tak je hodný, ke mně. Já, výborně. Ne. Dobře. Hruzi, pojďme. Výborně. Volno. Takže po měsíci to celkem jde.